Já jsem David Matějka, možná mě znáte od někde jako Matěj 21, ale... A ne, no, nebo tak, no. A dneska vám nejpovím něco o tom, jak fungují snippety v nete. Ono to je trošku taková magie, o které někdo neví, nebo skoro nikdo neví, jak funguje, tak já se vám to pokusím trošku přiblížit. Ono, jako většina kódu v nete, je krásně srozumitelná, že ani často nepotřebujete dokumentaci, stačí se podívat do kódu a hnedka to pochopíte. Latte je výjimkou. Tam jako opravdu ničemu skoro nerozumíte. A když tomu rozumíte, tak jenom na krátkou dobu, než David udělá něco takového. Během 2 měsíců tam došlo asi k nějakým 170 komitům a 7000 nějakých změněných řádků. Takže já už tomu taky nerozumím. Takže jako tady to se bude trošku zakládat na tom, jak to zhruba vypadalo předtím. Něco tam teda bude i jako z toho novýho, ale tak jako takový rozumný mix. Vždycky jako co bylo zrovna jednodušší pro ten konkrétní příklad. Tak takový opáčko. Já vás nejdřív zeptám, kdo používá snippety? No, hodně lidí. A kdo je má rád, ty snippety? No, taky jako... A takže co jsou to vlastně snippety? On je to takový krásný mechanismus, jak překreslovat jenom části stránek, aby jsme nemuseli vracet tím, jak jsem, celou stránku, a ani aby jsme se nemuseli starat o to, jak někde posílat JSON, co tam posílat, potom si na to psát nějaký javascriptový handlery. Snippety ty prostě během pár minut a na pár řádků máme zprovozněnou a jaksi fikovanou celou aplikaci. Opravdu je to pár řádků. Když se kouknu, tady jsem jen tak jako na ukázku, stačí nalinkovat nějaký ten nete Ajax.js, což je taková ta standardní, nějak ho inicializovat, v odkazu přidat třídu Ajax, obalit to snippetem a zavolat tady draw control. To je všechno a máme funkční snippety. Dobře. Ale co se děje vlastně to redraw, když zavoláme to redraw control? Nějaká magie, no. Tak jako pokusím se to trošku vysvětlit. Z pohledu HTML je to ještě celkem jednoduchý. Když tady máme nějaký ten snippet, ten vygeneruje nějaký div, kterýmu se přiřadí nějaký unikátní IDčko. Ty dvě pomlčky za sebou jsou tam proto, že pokud je to v komponentě, tak se tam dává název komponenty. Z pohledu nějaký response z toho serveru je to taky jednoduchý, tam zase v podstatě to stejné IDčko se předává a je v tom obsah toho snippetu, co se má překreslit. Takže jako dovedeme si představit potom, jak se to nechá celkem snadno zpracovat na úrovni JavaScriptu. Ta nejvíc blackbox část je právě to, co se děje v té application a co se děje v tom latte, když se ty snippety generují. Z pohledu presenteru to volání redraw control v podstatě nic neudělá. Jenom do nějakého pole přiřadí, hele, chci překreslit tady ten snippet. A celý presenter jede dál. Nemá to teda vliv na žádné jeho ukončení, na cokoliv. To si musíme dát pozor, aby jsme operace různě prováděli lazy. Protože třeba i když máme jenom komponentu, kde v komponentě chceme překreslit jeden snippet, stejně se nevyhneme tomu, že se bude provádět celý presenter, že se provede všechny jeho action, startup se provede, případně nějaký handly, rendry, všechno. Takže si musíme dát pozor, aby s těma datama, co pracujeme, aby to bylo lazy. Třeba nějaký net database selection, to je lazy, takže o to se nemusíme starat. Stejně tak třeba v DB doktríně result set. Pokud pracujeme teda s něčím, co takhle snadno lazy není, tak není problém si napsat nějaký lazy iterátor, který to obalí a bude to zpracovávat později. Druhá věc, jak taky můžeme dosáhnout ty nějaký laziness, jako ty, takže v podstatě ty části rozdělíme do komponent, protože pokud se nevykresluje ta komponenta, pokud tam není v ní ten překreslený snippet, tak se ani neprovede dotaz a taky jsme vyhráli. Na konci životního cyklu presenteru, tady nějaký kód, nevím, jestli je to vidět, ono to zase tak důležitý není, já vám to třeba popíšu. Na konci životního cyklu toho presenteru, tam je taková speciální podmínka, co se má dít v případě, že se jedná o Ajaxový request. V podstatě ten presenter doběhnul, jako kdyby to nebyl Ajaxový request. Až na konci tam je podmínka. Ale pokud se jedná o Ajaxový request a došlo k překreslení nějakého snippetu, tak vykresli šablonu, ale trochu jinak. Tam je právě, jestli je to trošku vidět, tady se předává nějaký snippet mode se rovná true a to značí pro tu šablonu, že se má začít vykreslovat trochu jinak.
co znamená trochu jinak, to si povíme za chvilku. Ještě se nejdřív koukneme, jak vůbec fungují ty šablony. Když někde udělám si nějakou šablonu jenom s proměnou hello, tak latte, kompilátor, z toho vytvoří třídu. Ta třída má metodu render, teďka v novém verzi jsou tam ještě nějaké změny, ale ty nejsou pro nás důležitý, ale má nějakou metodu render, která se zavolá a všechno to vykreslí. Potom, aby fungovaly ty snippety, tak jako ono by to zase zavolalo normálně tu metodu render a vykreslilo by se nám to, což nechceme, a proto UI macros z Net Application, který se právě starají o tu důležitou část běhu snippetů, přidávají na začátek takový kód. A ten právě se odkazuje tady na ten snippet mode, co jsme si nastavili, a říká prostě, pokud jsme ve snippet modu, tak přeruš klasické vykreslování šablony. Nedojde prostě k tomu vykreslování šablony, co jsme zvyklí při běžném režimu, ale dojde k zavolání nějaký special metody. Tu potom vysvětlím, co se tam potom děje. Ono jako, tady to jsou celkem implementační detaily, ale ono je to celkem důležitý pro pochopení, aby jsme pochopili, proč tam nefungují různé věci, a já řeknu, co tam nefunguje. A možná z toho pochopíte teda proč, když ne, tak vám to řeknu. A ještě, aby jsme pochopili ty snippety, tak se musíme podívat vůbec, jak fungují v latéčku bloky. Bloky, ať už define, blok a v podstatě i snippet, fungují na stejné nebo jako na hodně podobné bázi. Vy tam definujete v latéčku nějaký blok, tady to je vidět, a on se ten jeho kód extrahuje do nějaký samostatné funkce nebo do nějaký samostatné metody. Do 2.3 to byly jako nějaký funkce, ale od 2.4 jsou to metody. To teďka jako z hlediska těch snippetů není důležitý, to nám je, o tom bude povídat asi David, proč je to dobrý. Takže tady je vidět, že prostě náš blok foo se extrahoval do samostatné funkce a ta se potom tady volá v tom místě toho, kde to bylo původně jako definovaný. Podobně to funguje se snippetama. U nich tak jako dojde k nějaké té extrakci do té samostatné funkce s jedním rozdílem. Ale ne, to tam ještě nemám, to bude asi na dalším slajdu. Tady je vidět, když se vrátím o pár slajdů zpátky, tady ta zázračná metoda render snippets, která ukončila ten běh té naší šablony a zavolala se na místo klasického běhu šablony, tak co dělá? Ona v podstatě projde všechny bloky, nebo jako tady ten kód je zjednodušený, ve skutečnosti prochází jenom snippety a koukne se, jestli byl invalidovaný. To znamená, teďka se vracíme k tomu prvnímu kroku, když jsme zavolali redraw control. Tady v té fázi se dá koukne, jestli byl invalidovaný, a pokud ano, začne nějaký output buffer, a zavolá se ten tady jako na předchozím slajdu, ta funkce foo, nebo jakákoliv jiná. Tím pádem dojde k vykreslení pouze toho jednoho bloku, pouze toho jednoho snippetu, a to se potom akorát předá do nějakého payloadu pro návrat JSONem. Tady z toho je vidět, nebo možná není vidět, jaký jsou tam problémy s těma snippetama. Problém číslo jedna je, že se volá jenom ten kód, který jsme invalidovali. Jenom ty bloky, jenom ty snippety, který jsme invalidovali. Nevolá se žádný kód okolo, nevolá se žádný kód předtím ani potom. A problém druhý, který z toho jako částečně vychází, je, že v těch snippetech můžeme používat jenom proměnný, který jsme předávali jako z presentru nebo z komponenty. Nemůžeme tam pracovat s nějakýma proměnnýma, které byly v nějakým nařazeném kontextu, nějaký nařazený skoupě. Protože ono jako v tom nesnippet modu by to sice fungovalo, ale v tom snippet modu, když vykreslujeme pouze samostatní snippety, tak už nemáme k dispozici, ten kód se vůbec neproved, takže by ty proměnné nebyly k dispozici. Takže se tam prostě předávají jenom ty globální, které jsme posílali do šablony z komponenty. Tak a tady už začínají na praktickým tom, proč nefungujou, nebo jako co tam nefunguje. Tady je právě ten problém s tím, že se neprovádí, možná jste na to někdy narazili, že máte nějakou šablonu, do ní inkludujete šablonu, v té máte snippet, invalidujete snippet v té inkludované šabloně a ono se nic neděje. Je to z toho důvodu, z toho prvního bodu, že jelikož se vůbec neprovede tady ta část, tak nedojde vůbec inkludování té další šablony a nemůže dojít k překreslení snippetu.
A jako je, jak to vyřešit teďka? Je tam několik možností. Ta nejlepší možnost, což jako bude odpověď skoro na všechno, co tady budu povídat, je použít komponentu. Jako šablon, jako nějaký inkludování šablon, ono to je snadný, ale jak vidíte, způsobuje to problémy a je jako nějaká horší znovu použitelnost a takhle, tak se zamyslete, jestli není lepší nějakou tu šablonu, co vám inkludujete, jestli to není lepší udělat úplně celou komponentu. Ta by se potom starala o svoje nějaké překreslování svých snippetů a všechno by fungovalo krásně. A pokud opravdu to nechcete, tak je tady makro snippet area. To vzniklo před pár lety jako workaround na spoustu problémů, co byly ze snippety. Ono funguje tak, že provede ten kód, ale neodesílá ho do prohlížeče. Na rozdíl od klasických snippetů, který vezmou ten kód, jak tam bylo vidět, provedou ho a odešlou do prohlížeče. Tohle to pouze ten kód provede a pak předpokládá, že někde uvnitř budou další snippety, které reálně se budou odesílat do prohlížeče. Takže to řeší právě náš problém s inkludovanou šablonou, že obalíme nějaký ten include tady tím makrem snippet area a potom invalidujeme oba snippety, jak ten obalovací, tak ten. Co se potom stane teda, když dojde k renderování té šablony ve snippet módu, tak se z té metody render snippet zavolá tohleto, tady ta snippet area, ale jelikož to ví, že to je snippet area, tak se to nebude odesílat klientovi. Ale pouze includne tady to, najde tady další snippet a až ten se odešle. Takže to bude fungovat pěkně. Druhý ten problém bylo, jak jsem zmiňoval, že se předávají pouze ty parametry, které jsme definovali v komponentě, v presenteru a takhle. Není tam teda vidět... vteřinku, možná jsem si... Jo. Pardon, jsem tam vytáčel nějaký číslo. Není teda vidět, nejsou vidět proměny z nějakého vnějšího kontextu, z vnější scope. Většinou to nepotřebujete, reálný problém nastává u formulářů. Když chceme třeba překreslovat jenom část formuláře, nějaký jeho titulek a takhle. Tady máme article form, a potom pod tím nějaký snippet a potom pod tím nějaký input. Problém je, že to makroform nějak inicializuje nějaký kontext toho vykreslování formuláře, vytáhne si prostě z komponenty tady ten formulář, ale jelikož to je jako lokální, tak už to neuvidíme tady. Neuvidíme to tady v tom místě. Do 2.3 se to řešilo, tady jak vidíte, nějak definováním proměnný potržítko form se rovná control article form tak, a tak dál. V 2.4 tam to nefunguje, tam došlo k nějaké změně té implementace, ale na druhou stranu tam začala fungovat snippet area. Ale jako, asi by se tady hodilo, aby to fungovalo trošku líp, no. Mám jako v hlavě nějaký nápady a nevím, jestli to implementuju, možná jo třeba. Nebo jestli na tom David zrovna nepracuje. Potom ještě samostatná kapitola, nebo taková podkapitola, jak fungují snippety v komponentách. Fungují skoro stejně, až na pár drobností. Tady vidíme, jako nějaký, vykreslujeme v nějaké hlavní šabloně presenteru komponentu a ta má uvnitř nějaké svoje snippety a v komponentě ji překreslíme. Na co si tam musíme dát pozor, vám řeknu hnedka tady po tom slajdu. V té metodě render snippet, jak jsme si ukazovali, jak se volají ty jednotlivé bloky, je tam ještě jeden kus kódu a ten se stará o to, aby se právě zavolaly komponenty, u kterých který jsme nějak invalidovali. Protože předtím by to pouze překreslilo snippety v té hlavní šabloně, což by nefungovalo s komponentama, které jako komponenty mají vlastní šablonu, která je zcela oddělená od šablony rodičovský. Takže tam se ještě provede nějaká iterace nad těma komponentama, tady ten kód je zase trošku zjednodušený, ale to je jedno. A zavolá se nějaká render a potom se tam bude v podstatě dít to stejné, co se dělo u rodičovské šablony. Na co si dát pozor u komponent, je, aby se vůbec zavolala ta metoda readDrawControl, protože
když to dáme třeba nějaký render metody, tak to je trochu pozdě, protože to je nějaký problém slepice a vejce, protože ta render metoda se volá pouze, pokud je to invalidovaný. Ale takže to musíme dát někam jinam a musí se to redraw zavolat. Takže jako obvykle, když to je třeba v signálu, což je jako asi nejobvyklejší případ, tak to bude fungovat bez problému. Jsou tam jako nějaký další případy, kdy to bude nebo nebude fungovat. Ale největší problém s komponentama, co se týče snippetu, je metoda render, respektive její parametry. To je taky zajímavý. To je jeden problém s komponent, že oni nemají nějak danou svoji strukturu nebo nějakou svoji nějaký cyklus a metoda render, respektive její parametry, její view, jestli víte tam to za dvojtečkou a za mezerama s čárkama, je jediný místo, který zná, že jako může mít komponenta nějaké takovéhle věci, je macro control. Nikde jinde v nete jako není o tom, že komponenta může mít jako nějaký další render. Tím pádem to se snippetama nebude fungovat dobře, protože jak jsme viděli na předchozím slajdu, se vždycky volá pouze render. Takže když máme nějaký víc view, tak to nebude fungovat. Tady je ukázka, jak by to mohlo fungovat, zase snippet area naše magická, kterou si obalíme to volání s nějakým vlastním view. Ono potom dojde jako k zavolání té snippet array a zavolá se správný view. Ale jako většinou to není potřeba prostě tady to. Většinou je lepší si udělat komponentu, kterou nakonfigurujeme správně už v presenteru a nebudeme do nějakých jejich parametrů zasahovat v šabloně. A asi myslím skoro poslední věc, co nějaká taková pěkná věc ohledně snippetu, jsou dynamické snippety. Asi víte jako zhruba, co to je, prostě máte nějaký for each, něco vypisujete a chcete překreslit jenom jednu položku z toho for each. Takže vy si tady obalíte to jedním snippetem, uvnitř uděláte druhý snippet, který bude mít nějaký svoje IDčko a překreslíte ten vnější snippet. Co je důležitý, že posíláme do té šablony pouze to, co chceme překreslit. Ono to jako není až tak chytrý, ty dynamické snippety. Je tam spousta věcí, co to neumí. Třeba jako neumí to mazat některé snippety, přidávat to některé snippety. Umí je fakt jenom překreslovat. A aby to fungovalo správně, tak jako tam posíláme do té šablony jenom to, co chceme překreslit. Ale zase potřebujeme vůbec dynamické snippety. Není zase lepší použít komponentu, když místo těch zanořených snippetů, které ještě mají taky tu nevýhodu, co jsem zapomněl zmínit, že ty dynamické snippety, že můžou mít jako jenom jeden zanořený snippet, že tam jako nemůžu si označit víc částí, který bych chtěl nějak nezávisle překreslovat. Což s komponentama tady ten problém mít nebudu. Použiju multiplier, jestli znáte, neznáte, asi třeba jo. A bude to fungovat sluníčkově. Takže takový shrnutí. Jako snippety jsou super. Pokud budeme používat jenom to základní a nebudeme používat všechny ty věci, které tam fungují jen tak napůl. Takže inkludování šablon, nebudeme u komponent používat nějaký parametry a view a pak to bude fungovat úplně krásně. Ale prostě na něco nejsou stavěný a nesnažte se vohnout právě na to, na co nejsou stavěný. Někdy, jak jsem se zmiňoval na začátku, že bychom museli složitě nějaký JSON vracet a nějaký handler na to psát. Někdy je to zkrátka jednodušší, než na něco ohýbat. A to je všechno. Tak se ptejte. Nemáme žádné dotazy. Nejsou žádné dotazy? Všichni tomu rozuměli. Ne? To. Asi to ještě nepobrali. To přijde, to zase. Tak díky, no. Přestanu používat snippety. Ne, začneme je používat správně. To znamená nepoužívat.